Mačkám ten mezerník do píči! Hele, dávám tomu ještě 5 minut a pak to vypínám, tuhle mapu. Protože nechci, aby jsme se tady, ty bys za prvý neměl co dělat na ty. Jo. No to tomu nebudám ani 5 minut, vole. Je pár pokusů a pak na to sedu. Teď jsem si možná, vole, rozjebal. Já jsem si zlomil mezerník. Kecáš. Doufám, že to někdo klipnul. To je celý ten most, ty vole, jen abych je tam vystřílel. Patriku, ani kurva slovo. Osm smrtí, kámo, od začátku té hry, tyhle, to mě tak mrgá. Zešující mozeček vzadu. Ten to způsobuje určitě, ten mozek, ten nemá co dělat. Okay, když na zem impe. What the fuck? Co to bylo? Já nevím. Já jsem Vůbec se nechápu. rozeběh a ono to bouchlo, vole. Něco bouchlo. To byla dobrá hra. Já jsem šel fláknout impa. No, Continue your campaign. This will load your previous save game. Ty pičo, co to bylo? no vůbec to dává smysl. Jak se to celý zbaglo? Úplně celý to vybouchlo do píči. No ale proč, že nevíme vůbec? Čím? Vidíte, není to na rok. Ne, ale počkej, my jsme jako... Jiný HPčka. Mango pozdravuje, Paťa, kdybys nevěděl. Mám tu Já, ty vole, jsem ti říkal, že jdu k tobě. Ale nezadal jsem ti jedničku, ne? No pozabil si mě, vole. Hovno! Ty vole, kdybys věděl, jak jsem tě fliknul. Já jsem to Kámo. viděl, vole. Připravit a fire! Jedna loď se potopila. Nice. Trefil jsem je? Jo. Yes! Jedna loď je potopená, ten megalodon Dělá na možná pravou k tomu boku. taky, co? Dělá Ne, na pravou to jsou boku. daleko, to jsou daleko, ty vole. Ok, já se jdu pro gula. Oni zdrhají do Toto je protivětru. super. To je v píči. Já to milujem. To je... Dobrou jsem dostal. Kámo, mě zasek květináč, ty píčo. Maraby by na mě byl hrdý, kdyby to viděl. Hele, už padá. Padá, kdy se zvedne. Já to pustím sem na stream. Yes, už padá, už padá. No ty, za jak dlouho se zvedneš? Počkej, zkusíme zbudit. Já se omlouvám, jestli někomu urvu uši, jo. 3,